Kovbojové a kovbojky, vítejte u speciálního videa, kdy já pojedu na křest knihy, kterou vydává Martin Pecina, což je taky vítěz Masterchefa z loňské řady. Já už tu knihu mám tady, protože ten úvod točím už po tom, co jsem byl na tom křtu. Nicméně vy to tady uvidíte chronologicky tak, jak to probíhalo, jak jsem měl na ten křest, jak ten křest samotný vypadal. A samozřejmě si tady taky trošku odevřem tu knížku, podíváme se na ní a já vám o ní něco řeknu. Na začátku chci říct jenom to, že já Masterchefa vůbec nesleduju, což je divný, protože sám jsem se ho zúčastnil. Nicméně měl jsem proto své osobní důvody, kdo je budete chtít znát, trošku hledejte na mém kanále a najdete video, kde to vysvětluju. Zároveň pro mě ale tedy tím pádem nejsou ty vítězové Masterchefa nějaký speciální osobnosti, moc je nesleduju, ale Martin Pecina je hodně specifický a musím přiznat, že toho jsem sledovat začal a potom ještě teda sleduju Kristýnu, která je taky hodně speciální v tom, že jezdí po celém světě, učí se vařit v různých michelinských restauracích a tak dále a dává tomu prostě celý svůj život. No a když jsem se dozvěděl, že Martin Pecina bude dělat kuchařku, tak mě to samozřejmě nejdřív vůbec jako moc nezajímalo, protože jsem si říkal, jo, tak to bude další knížka nějakého Masterchefa, což nemyslím nějak hanlivě, ale prostě já mám jiný vzory, tady je vidíte. Ale když jsem pak viděl poprvé vlastně ty jeho fotografie těch jídel a to, na co se chce zaměřit, tak se mi to začalo líbit, začal jsem to sledovat. No a když jsem viděl poprvé obálku té knihy, tak jsem věděl, že ji chci mít ve sbírce. Je to moje oblíbená kratochvíle sbírat nejenom klobouky, ale i kuchařky. Neříkám, že podle nich vyloženě vařím, ale člověk se v nich občas inspiruje. No a takhle si myslím, že je dobrý, když je tady mám a jsou tady se mnou, protože je to studnice nápadů. A taky to vypadá hezky, ne? Co říkáte? A my si každopádně uděláme speciální video ještě před Vánocema, kde vám všechny ty kuchařky odprezentuju a řeknu vám, co já tady mám, kým se inspiruju, kdo mě baví a od koho si vždycky kuchařku koupím. Některý mám dokonce jenom online, takže nemám takhle jako knižně, protože se nedali třeba koupit. Jsou to zahraniční kuchařky, ale ukážeme si je samozřejmě taky, abyste věděli, co já třeba mám rád a z čeho já se inspiruju, kde beru nápady a tak dále. Tak kovbojové a kovbojky, dneska jsem pozvaný na speciální akci, jedná se o křest knihy Martina nebo kuchařky Martina, který vyhrál Masterchef, takže jsem na to zvědavý. Je to v Praze v restauraci U Kalendu, takže hodně se těším, protože restauraci U Kalendu mám v Merku už dlouho, chci něco vyzkoušet, tak třeba dneska bude možnost. Tak a teď jdem na vlak. Plus recepisu a různé návody. Ten název je jazyk, srdce, mozek, krev. Já jsem přemýšlela, jestli to pořadí slov v tom názvu je záměr, jestli něco znamená, anebo to přišlo jako první. No, asi by to pořadí mohlo být takhle správné, protože jazyk je takový základní orgán, kterým rozpoznáváme chutě, tak tomu jídlu to celkem patří. Srdíčko, já říkám, že bez srdíčka se vařit nedá, takže bez toho vám to asi chutnat nebude. Mozek, většina lidí si myslí, že když jste kuchař, tak musíte být hloupý, ale není to pravda. Realita je taková, že vlastně ti úspěšní kuchaři většinou jsou celkem inteligentní, že třeba umí do 20 napočítat a podobně. A krev je taková jednak základní surovina, se kterou se dá pracovat, nebo která se objevuje vlastně vždycky, když usmrcujeme nějaké zvířátko. Ale já jsem byl chvíli na stáži v jedné restauraci a zjistil jsem, že tam opravdu cedí krev, že oni 14 hodin denně kuráčci pracují. Dnesko se tvrdívá, že slavní solunčtí bratři Konstantin a Metoděj přišli mezi Slovany šířit víru a že prosadili staroslovinštinu co by bohoslužebný jazyk. Jen málo co na světě, ale vzdálenější skutečnosti, neboť oba učenci byli především široko daleko vyhlášenými a systematickými návštěvníky krčem a vykřičených šantánů. Stejně tak, jakož i vášnivými milovníky nápoje získaného alkoholovým kvašením vinných helzmů, jemuž rozvermě a se špatnou českou výslovností říkali mana nebeská a šťála obsínková. Thank you.
Tak, a jsme zpátky z Prahy přímo v Plzni. Kovbojové a kovbojky, pojďme se teďka trošku blíž podívat na tu knížku, abyste sami viděli, jaká je, a třeba se sami rozhodli, jestli si ji chcete pořídit nebo nechcete, ale každopádně vám chci říct, co je na ní speciálního, co je na ní pěknýho a co mě se osobně na ní líbí a proč jsem rád, že ji mám. Přátelé, kniha vypadá takhle, má moc hezkou obálku, jak vidíte, ono je to i takový specifický, co se týče toho papíru, to taky hodně Martin vysvětloval, že ten si opravdu vybíral, chtěl mít specificky přesně takhle tu knihu. Zajímavý je taky, když se podíváme na tu vazbu. Vidíte, že ta vazba je taky specifická a to taky Martin vysvětloval, že není jen tak, že to není jenom designovka, ale je to vlastně proto, že když by si tu knihu otevřete v kuchyni, tak aby vám takhle držela otevřená, což je teda super, protože většina těch kuchařek to bohužel takhle nemá a zavírají se. Jak říkám, já podle toho úplně nevařím. Jak říkám, já nejsem člověk, co by úplně vařil podle kuchařek, ale musím říct, že tohle cením, protože když už si tu knihu někam vezmete, někam na linku nebo někam třeba i ven, když vaříte venku, tak je super, že to takhle krásně drží a že se vám to nezavírá, jo? Já ještě můžu vám ukázat třeba pro porovnání, když vezmu jinou knížku, tady třeba Francise Malmana, který už teda chudák trošku dostal zabrat, ale vařím s ním v přírodě, takže prostě beru si ho občas sebou někam do báglu, tak když ten otevřete, tak taky drží, ale vidíte, že když třeba si to dám někde od začátku, jo, že ty stránky se vám tak různě ohejbají. Jo, je to prostě detail, jasně, není to asi třeba úplně to nejdůležitější, ale líbí se mi, že Martin myslel i na takovýhle věci. Tak, ale pojďme se teďka podívat na tu knížku trošičku zblízka, něco vám z toho ukážu, a samozřejmě vám nemůžu ukázat celou knížku, protože pak byste si ji nekupovali. Tady mám podpis, což je super. Jo, je to taky příjemný, když máte prostě podpis přímo od toho kuchaře. Mám tady ještě knížku od Hugo Hromase, kterou si taky určitě nechám podepsat, jakmile Huga někde potkám. No a dostal jsem takovouhle sympatickou kartu. Takže kniha se jmenuje Jazyk, srdce, mozek, krev. Byla křtěná krví, to jste viděli. A teď se můžeme podívat, co v ní máme. Aspoň na mátkově, abyste trošku věděli, co vás v ní čeká. Je věnovaná české kuchyni, přímo valašské kuchyni, nebo inspirovaná valašskou kuchyní. Jsou tam docela hezký texty, Martin tam nedává žádný dlouhý keci, nic o sobě, nějaký dlouhý prostě životopisný kraviny, které jo, jsou zajímavý třeba u těch velkých kuchařů světových, jako je třeba Francis Malman, tak tam se člověk rád něco o nich dočte, nebo třeba Hugo má taky něco o sobě, to je taky zajímavý, ale Martin prostě to takhle nebere, Martin ví, že ho lidi znají ze soutěže Masterchef a tady se nějakým způsobem profiluje tak, že chce hlavně ukázat kuchyni, kterou má rád, což je pěkný, si myslím. A tady vlastně vidíte veškeré ty recepty, to si myslím, že asi nevadí, když takhle zaberu. A musím říct, že jsou tam opravdu zajímavé věci a už některé se mi i tak líbily, že si myslím, že si je určitě udělám. Já když takhle tady přejedu, jsou to takové klasické české recepty, ale trošku povýšený, jak vidíte v tom designu nebo v tom servírování. Je to, si myslím, moc hezký. A hlavně tady hodně pracuje opravdu s vnitřnostma, takže super, super, protože třeba držky, paprika, podmáslí, knedla. Musím ještě říct, že křest probíhal u Kalendů, v hospodě u Kalendů, a musím teda fakt říct, že to byla pecka. Dostali jsme tam ochutnat jejich ouška, který mají na Instagramu, můžete se podívat. A když jsem to viděl, tak jsem si říkal, jo, tak ono to asi bude dobrý, ale nic pro mě. No ale opak je pravdou, mají to vynikající, je to měkoučky, jenom to tak jemně křupne. Je to prostě neuvěřitelný. Stejně tak tam měli držky s nějakou paprikovou směsí nebo něco. Já sám nejsem největší milovník vnitřností, mám rád výrobky jako tlačenku, jitrnici, ale samotný to moc nejím, nebo držkovou polívku si dám, ale že bych si jako osmažil držky nebo tak, to ne. Ale musím říct, že tam to bylo super, takže pokud budete chtít, musíme tam určitě vyrazit a udělat nějaký video přímo z ochutnávky tam, protože to je něco neskutečného. Ale to záleží samozřejmě na vás, takže pokud o to máte zájem, dejte vědět do komentářů nebo dejte lajka, ať vím, že o to máte zájem. Takže v knize jsou nějaký takovýhle základy, co potřebujete, je tady dokonce, teď jsme tady nedávno měli video o miso, takže vidíte, že Martin si vyrábí i svoje miso. Je to šílenec prostě, co se týče té přípravy, vývary a tak dále, to všechno dělá dlouhý dny a je to prostě blázen do tohohle, to se mně líbí. Maso si připravuje dopředu, že si ho osolí dopředu, třeba den, dva. To je opravdu jako vidět, že to miluje prostě to jídlo, protože tohle třeba já vůbec nestíhám, jo. Takže určitě zajímavý tipy. No a tady máte opravdu jako úplně základní věci, jo, že jak se dělá drůbeží vývar a tak, ale zase podle něj, takže můžete se inspirovat, je to prostě trošku třeba jiný, než jste zvyklý, nebo to třeba i tak děláte, jo, já nevím, každý to dělá jinak. Takže to jsem vám chtěl ukázat a pak na konci té knihy je pár
textů, který si můžete přečíst. Musím říct, že jsou to vtipné věci, některé jsou trochu kontroverzní, takže určitě zajímavý. A myslím si, že ta knížka mi bude dělat hezkou radost, určitě z ní něco uvaříme, určitě i něco natočím, takže uvidíte nějaký video, který bude inspirovaný touhle kuchařkou, zařadí se tady do mé sbírky a já vám celou tu sbírku ukážu v nějakém speciálním videu. Víc vám z té knihy asi ukazovat nebudu, protože zase abyste neviděli všechno, abyste měli radost z toho, když si ji koupíte a mohli ji trošku objevovat. Jak jsem řekl na začátku, Martin je hodně specifický člověk z Masterchefa a myslím si, že to není úplně takový ten produkt té televizní zábavy jako třeba ty ostatní, kteří se hodně jakoby profilují v televizi, což není nic špatného, ale já mám rád tyhle ty alternativní blázny, který dělají něco jinak, jak víte, prostě já sleduju Hugo Hromase, mám rád Francise Malmana, který dělá vlastně to samý, ale v Argentině. A baví mě, když je to osobitý ty kuchařky, když z toho poznáte toho člověka a tady teda musím říct, že na první pohled je to poznat. Tím, že jsem jel vlakem, tak jsem si půlku ty knížky stihl přečíst už ve vlaku a opravdu mě to bavilo, pohltilo a na to, že to je kuchařka, tak jsem si to fakt čet, jak kdyby to byla nějaká beletrie, jo? Kdyby to byl nějaký román, prostě fakt jsem se začet a i ty popisky, co jsou u těch receptů, jsou velice zábavný nebo nejsou prostě psaný stroze, jako dej tam tohle, ale je to hezky pojatý, má to nějakou osobnost, což mě baví. A musím říct, že teda gratuluju Martinovi k takhle krásný knížce a těším se, až si z toho něco uvařím, těším se, až to uvidíte i vy tady. No a dejte vědět, co by vás třeba z té knihy zajímalo, jestli jí máte, tak napište třeba recept, který se vám líbí, který bych sem tady měl vyzkoušet a můžeme se do toho pustit. Určitě během prosince bude čas něco vyzkoušet. Každopádně já se samozřejmě budu snažit dostat Martina i do nějakého mého videa. Ale není to jednoduchý, Martin je velká osobnost a nemá moc rád rozhovory, to říkal i v několika rozhovorech, který dával, takže není před kamerou úplně asi rád, nebo možná je, ale prostě v tom svém specifickém světě, v tom svém vesmíru, je to takovej, prostě na mě působí, jak kdyby to byl prvorepublikový kuchař, takže opravdu uvidíme, ale budu se snažit, protože budeme tady připravovat speciální akci, na kterou už jsem pár osobností pozval, ta bude probíhat v zimě a byl bych teda opravdu hodně poctěn, kdyby tam Martin byl, protože je to tematicky tak lazený do toho, co ho baví a co on dělá. Takže uvidíme, nic neslibuju, ale každopádně bylo by to fajn. Kdybych měl říct nějaké hodnocení tyhle ty knížky, tak ještě ji nemám prostudovanou úplně celou, ještě jsem z ní úplně nevařil, takže nebudu dávat žádný bodový hodnocení, ale první nějaký dojem musím říct, že opravdu super. Líbí se mi to, vypadá to prostě suprově a má to nějaký koule, má to nějaký názor, má to osobnost. A to je hlavní, to je to, co já vždycky hledám na kuchařkách. Takže pokud to máte stejně, tak určitě doporučuji si ji zakoupit. Tak, ale teď si dáme závěr. Kovbojové a kovbojky, pokud se vám dnešní speciální video, takový vlog líbilo, tak dejte tady dole odběr, dejte like, dejte si taky zvoneček, aby vám přišlo upozornění, že vychází nové video. Odběr je úplně zdarma, je to největší podpora tohoto kanálu a já si jdu za nějakým cílem, chtěl bych mít 100 000 odběratelů a to záleží jenom na vás, takže to zvažte, klikněte, díky moc. No a pokud byste chtěli náhodou podporovat tento kanál trochu víc, tak se mrkněte na Hero Hero, kde najdete videa bez reklam, samozřejmě občas taky nějaký bonusy a tak dále, ale hlavně všechny ty prostředky, které tam dostávám, jdou zpátky do tohoto kanálu, takže je to taková nejlepší podpora kanálu, ale je čistě dobrovolná, stejně jako členství zde na YouTube nebo super díky. Tak jo, přátelé, venku už nám přituhuje, zima o sobě dává vědět, takže vytáhněte kabáty, vytáhněte něco teplého na sebe a hlavně si uvařte něco dobrýho. Teď je právě ten nejlepší čas dělat si takový ty krásný český jídla, protože jak je venku už zima, tak to chce něco hutného. Vývary, omáčky, pečený masa, prostě teď je ten ideální čas na to, protože na jaře a v létě to člověk zase tolik nechce, že jo, je to těžký, ale teď je to krásně ten čas, že si dáte něco dobrýho, rozvalíte se pak na gauč a odpočinete si pěkně, dáte si ještě třeba český buchty, no není to krásný, čekají nás ty Vánoce plný jídla a tak dále. Takže já si myslím, že teď je krásný období pro všechny milovníky jídla, jedlíky. A teď si myslím, že je ten nejlepší čas užít si tu českou kuchyni, která je trošku těžší, ale přesně do těchto zimních mrazivých dní ta nejlepší. Mějte se krásně a čau!